Dnes na Salesku máme den otevřených dveří a den zápisu. První kolo zápisu jsme měli v červnu, teď máme druhé kolo zápisu a jako novinky vlastně na Salesku letos nabízíme kurzy lezení pro dospěláky, když to tak řeknu, za zády můžete vidět, rozšiřujeme lezeckou stěnu. Otevíráme amatérské ligy futsalové a hokejbalové, chceme, aby líšenská veřejnost sportovala. Máme také novou keramickou pec a různé sportovní další aktivity. Máme keramický kroužek, který je určen pro děti i pro dospělé. Třeba můj kroužek je keramika a textil, kde se děti naučí jak s keramikou, tak s textilem. Klub rodičů a dětí v Salesku má už dlouhodobou tradici. Otevíráme programy pro rodiče a děti, a nebo pro předškolní děti, které ty programy už jsou bez rodičů. Jde nám o to, aby jsme vytvořili takovou jakoby svázanost se Saleskem, aby ta rodina s těma malýma dětma mohla navštěvovat naše programy a potom ty děti, až odrostou, mohly navštěvovat dál naše kroužky nebo oratoř, případně klub ve spod, až vyrostou. Já považuji Salesianské středisko mládeže za opravdu výjimečnou organizaci v rámci městské části díky tomu, že poskytuje obrovskou škálu aktivit pro nejširší veřejnost od opravdu maličkých dětí, se kterými jsou rodiče ještě na rodičovské dovolené, až po dospělé lidi. A protože Salesianské středisko se nezaměřuje ani na výkon, ani na soutěživost, ani kurzovné, které požaduje, nejsou zatěžující pro rodiny. A ta pestrost a rozmanitost je tak velká, že si myslím, že tu náplň si tady najde opravdu každý. V tom vidím význam Saleska i jako prevenci kriminality mládeže, stmelování komunity a podpora toho společenského života v Líšni.